Zdravím vás z Plzně, konkrétně z Břeclavské ulice, která je jen pár kroků tímto směrem. Jestli hledáte komfortní bydlení bez jakýchkoliv starostí, mám pro vás nově v nabídce krásný zrekonstruovaný byt, na který se právě budeme podívat. Zvu vás na videoprohlídku. Bytová jednotka prošla kompletní rekonstrukcí v roce 2016. Co vás určitě potěší, je dispozice a krásná lodžie, na které si budete užívat svou ranní kávu. Co mě ale osobně nadchlo, je velká prostorná kuchyň s krásnou kuchyňskou linkou vyrobenou přímo na míru. Jo, a abych nezapomněl, bytový dům prošel kompletní revitalizací. Až si budete chtít užít váš volný čas stráven s rodinou či přáteli, pouhý kousek za domem máte zoologickou zahradu, krásný park a veškerou občanskou vybavenost. Tedy kvalitní život zde nalezne asi úplně každý, a to i rodina s dětmi. Tak a to je pro dnešek vše. Takže jestli vás nemovitost zaujala, na nic nečekejte a kontaktujte mě na uvedeném čísle. Případně mi napište e-mail. Budu se na vás těšit na prohlídce. Na viděnou.